Robinsonovi. Vyšly roku 2007 a z nějakého důvodu ho lidi začali kompletně přehlížet, především u nás. Kdykoliv se mluví o animacích, tenhle film pořádně nikdo nezmíní, ale dneska se na něj podíváme, takže pokud jste ho neviděli, pozor spoilery. Bylo nebylo, ve vzdálené minulosti byla jedna žena, která se rozhodla vzdát svého dítěte a nechat ho na prahu dětského domova. Zase takový příjemný začátek. Uprostřed loučení ale vyruší kroky a tak zaklepe a dítě nechá na prahu, aby ho objevila slečna ze sirotčince. Jména jsou pro mě těžký, ok, nevím, jak se jmenuje. Je mimochodem fajn, že slečna uprostřed noci reaguje na náhodný klepání s takovou urgencí, jinak by tam mohl náš malej kámoš mrznout pár dalších hodin. Opravdě, kdybych tam pracoval já, spím dál, nevnímám, naprosto mimo. Náš blondětej kámoš je ale už starší a je z ní malý vynálezce, který vytváří zajímavý stroj z toustru, zatímco jeho menší kámoš, který vypadá přibližně jako definice nespavosti, sedí vedle a mluví o baseballu, který pro něj znamená naprosto všechno. O ne, bylo by tak smutné, kdyby kvůli jeho blbýmu spolubydlícímu nějak podělal hru a totálně tím změnil budoucnost. No, to teď musí počkat, protože přichází potenciální rodičové. Plán je jednoduchý. Louis, náš blond boy, musí udělat dojem na skoro rodiče, aby se rozhodli, že si ho vezmou domů. Protože jestli Louis něco pokazí, tak si ho nevezmou domů, což znamená dalších pár měsíců, možná i let v dětském domově. Chápeme tu myšlenku. Pravidla jsou vcelku jednoduchá, stačí neudělat nějakou blbost a všechno bude v pohodě. Louisův vynález ale málem zabije potenciálního tátu, protože ten má alergii na buráky a jeho vynález tak trochu střílí burákový máslo. No, to mohlo jít trochu líp. Na druhou stranu potenciální rodičové se chovali jako naprostý hovada, takže mě to ani moc nemrzí. Kluk ti tam řekne tunu cool vynálezů, nad kterýma přemýšlí a na kterých pracuje, a ty se ho zeptáš, jestli hraje nějaký sport? Vážně? Navíc, za celou dobu, co Louis mluví o burákovým másle, mu nikdo neřekl, že týpek má alergii na buráky. Je to prostě jejich chyba, come on. Louise to ale stejně mrzí a tak si jde sednout na střechu, kam ale přijde slečna z dětského domova, aby Louisovi řekla, že všechno bude v pohodě. Až na to, že nejspíš vůbec. Louis si tak trochu postěžuje na to, že ho nikdo nemá rád, a slečna řekne, že jeho máma ho nejspíš měla ráda, ale nemohla se o něj postarat a proto ho nechala v dětském domově. Jo, dává smysl. A tak se Louis rozhodne, že musí najít svoji pravou mámu a je jenom jeden způsob, jak to udělat. Vynález, který mu dokáže přinést zpátky vzpomínku na jeho mámu. Mimochodem, vážně pustili malýho kluka k operaci mozku, jen tak, pro tu srandu? Ale tomu nakonec pomůže vytvořit verzi, která by mohla fungovat. Jo, a to taky malýmu Kubovi, tomuhle, způsobí mírný trauma a pár dní bez spánku. Tady si člověk akorát říká, že slečna vychovatelka se sice tváří jako strašně milá paní, jo, ale vážně nemůže Kubu nechat jít do jiného pokoje s kýmkoliv jiným, když vyloženě vidí, že fyzicky i psychicky trpí, zatímco žije s Louisem. Kluk vypadá jako když umře a slečna vychovatelka je jako ten Louis, to je ale rošťák, snad Kuba nedostane předčasný infarkt. Teď přichází ale pro Louise šance. Vědecká přehlídka vynálezu. Jsou tu zábavné věcičky, jako třeba sopka, která nefunguje, mravenčí farma, která není úplně vědecký experiment, a podivný návštěvník. Tenhle černovlasej týpek je borec z budoucnosti, který se začne ptát na vysokého muže s buřinkou. No, tady je vysoký týpek v buřince, hotovej pan Tau. Já si normálně začínám uvědomovat, jak starý jsem. Kdo z vás si ještě pamatuje pana Taua? Jeho klobouček ale není jenom na ozdobu a ve skutečnosti to je moje noční můra. Louis jde ale konečně předvést svůj vynález, který by i fungoval, kdyby ho buřinka nesabotovala. Louis zařízení spustí, nechá si mírně ozářit mozek radiací a začne se na obrazovce ukazovat nějaká ta vzpomínka, ale pak díky povoleným šroubkům se zařízení rozbije a málem zabije všechny kolem. Louis je tak úspěšně sabotován a přístroj úspěšně ukraden. Ačkoliv bych čekal, že voda z požárních rozstřikovačů by úplně neudělala všem těm věcem dobře. Ale to už je jedno. Louis je teď smutný, protože jeho sen o objevení pravé matky se rozpadl. Překvapivě dost rychle. Teď jenom když to čtu, mě tak napadá, proč s tím vlastně šel na tu výstavu. Proč nevyzkoušel ten přístroj doma? Proč neskusil tu vzpomínku, která pro něj byla tak důležitá, ještě doma? Nicméně možná by to měl zkusit opravit. A přesně tu samou myšlenku má i náš návštěvník z budoucnosti. Louis chce ale důkaz, že je vážně z budoucnosti, a tak mu to týpek dokáže tím, že ho schodí ze střechy. Tyhle momenty vždycky zbožňuju, protože by stačila jenom malá chyba. Pro ty z vás, co řídí, vážně mi dokážete vždycky s perfektní jistotou říct, kde přesně parkujete. Jo, normálně to není takovej problém, protože to auto je vidět a přibližná lokace stačí, ale když schodíte týpka ze střechy do svého neviditelného autíčka, měli byste si být sakra jistý. Za pomocí něj se ale dostanou do budoucnosti. Fajn důkaz, to by mohlo stačit, aby Louis šel opravit svůj skener paměti. Až na to, že Louis hodí takovou fajné pointu. Proč by pracoval na skeneru paměti, když mají takovou malou věcičku, jako
jako je stroj času. V tu chvíli si nemusí jenom vzpomenout na svou mámu, ale může jí jít navštívit přímo. Je to vcelku snadný. A bylo by, kdyby Louis nebyl pitomec. Dojde k hádce a stroj času skončí v troskách. A teď to musí Louis opravit, ale tak trochu neví jak. V minulosti zatím pan s buřinkou jde prohlásit ukradený vynález za vlastní. Je to jednoduchý, stačí zajít dovnitř a říct všem o vynálezu a ukázat, jak funguje. Problém ale je, že buřinkáč tak trochu nemá ponětí, jak to funguje a celou prezentaci mírně podělá. Je tu ale pořád naděje. Stačí najít Louise a nechat se vysvětlit, jak to funguje a bude všechno v pohodě. Pojďme se vrátit zpátky do budoucnosti, kde kluk z budoucnosti vede Louise domů, aby mohli opravit časolet. A podívejte na pana robota, jak povědomně vypadající design. Kluk z budoucnosti ještě udělá pro Louise jedno malé vylepšení a nasadí mu ovocný klobouk, protože jeho vlasy trochu přitahují pozornost. A tady přichází ten moment, kdy to začne být trochu matoucí. Budoucí borec odletí pryč a řekne Louisovi, aby počkal, ale ten jako slepej dojde hned k další transportační trubce a nechá se odníst na zahradu. A tam to začne být divný. Dva týpci v květináčích bojující o to, na jaký zvonek kdo zazvoní. A obří chobotniční monstrum. OK. Všechno ale bude v pohodě. Týpek z budoucnosti má plán. Stačí Louise udržet v garáži a opravit časolet. A pokud by se to náhodou pokazilo, celá budoucnost bude jenom naprosto v háji. Díky bohu, že Louis neutekl. Takže zpátky na zahradě, kam Louis utekl. Potká takovýho fajné dědu, který hledá zuby. Děda nabídne pomoc, ale tím potkáváme další podivné postavy. Holka s vlakem, týpek v kanónu, týpek u televize, záchod. To sice není postava, ale měli byste vědět, že existuje. Pan rozvážející pizzu, malující týpek, žena s divným kloboukem, starý týpek s břichomluveckou manželkou. Jo, já mám pocit, že dostávám menší prasklinku v mozku. Jako je tady vážně hodně postav a tak trochu se ztrácím. Tancující babča ještě, pes s brýlema. Nevážně, jako na jednu stranu chcete o tomhle světě vědět víc, na druhou stranu mám pocit, že kdybych toho věděl víc, tak mi asi praskne hlava. A ještě je tady tahle černovlasá dáma, která naučila žáby zpívat. Neřešte to, neptejte se a prostě věřte tomu, že to je chytlavý a zábavný. A to by měli být tak nějak všichni. Budoucnost je taková zajímavá, hodně věcí se očividně změní. Černovlasý kluk ale nakonec Louise najde a odtáhne ho pryč. Co zajímavého se děje v minulosti? Pan buřinkáč leze do dětského domova chytit Louise, ale najde jenom Kubu, který dostal pár ran do obličeje a je to tak trochu úplně přehlídnutý. Kuba usnul a nechytnul míček a tak ho zmlátili. Jo, nikdo to neřeší, není problém. Buřinkáč Kubovi řekne, ať v sobě tu nenávist nechá růst a využije ji pro svůj prospěch a pak zdrhne. Ale rychle mu dojde, že Louis je pryč. Je čas ho najít a díky robotické buřince už teď ví, že je v budoucnosti. V budoucnosti se taky dozvíme o taťkovi budoucího kluka. Ten je vynálezce, který dělá samý zábavný věci a tady je fajn vidět, jak vynalézal stroj času. Prototyp 1 explodoval a zbyla z něj jenom matička. Z prototypů 2 a 3 zbyly aspoň větší kusy, pak nám ukážou další. Jeden spadnul přímo dolů, další se špagetizoval a z dalšího zbyla jenom radioaktivní tekutina. Pak už to začalo být lepší, ten se jenom roztek, z dalšího se stala noční můra a pak to konečně zvládnul a vynalezl časolet. Pak dokázal se strojit druhý model a ten má teď muž s buřinkou. A tady je, podívejte na borce, jak prostě přilítá naprosto nonchalantně bez problému. Zpátky k opravování. Louis hezky pracuje a nakonec po dlouhé době dokázal časolet opravit. Skoro. Teda do té části než úplně vůbec. Aspoň z něj nezbyla jenom radioaktivní tekutina, jako nejsou mrtví, neexplodovalo to, nezměnili se na podivný monstra z jiný dimenze, takže hádám, že všechno v pohodě. Teď je ale čas na večeři. V tomhle filmu se nikdy nic nezastavuje. Vyloženě je to jeden z těch filmů, který se trochu špatně vysvětluje, protože tam je tolik věcí, které jsou jenom rychle prohozený a pak se prostě jede dál. Ale svým vlastním způsobem to přidává na šarmu. A víte, co taky přidává na šarmu? Hezké navázání na to, abych vám řekl o odebírání. Takže odebírejte. Díky. A jdeme dál. Dává to ten pocit toho, že tenhle budoucí svět je o tolik jinčí, že ani nemá cenu se nad tím zastavovat. Takhle divný to v budoucnosti prostě je a tečka. Někomu by to určitě mohlo vadit a mě by možná mělo taky, ale tady to podle mě funguje. Prostě budoucnost je divná. Jedeme dál. Buřinkáč s kloboukem jdou dovnitř. Přesněji teda klobouk a mini verze ovládaná buřinkáčem jdou do domu chytit Louise. Máme tu ale večeři, kdy šílenství nepřestává. Nikdy. Pak ale dojde k problému, kdy chtějí vidět Louisovi
vlasy. Z nějakýho důvodu. A tak kluk z budoucnosti zahájí bitvu s masovýma koulema ze špaget. Neptejte se, já vyloženě nemůžete to řešit. Prostě to neřešte, já vám nemůžu poskytnout žádný vysvětlení pro to, proč se tyhle věci dějou. Pak je ale čas na toast s burákovým máslem a stroj, velmi podezřele podobný tomu, co vytvořil Louis, zasekne. A tak kluk z budoucnosti řekne, že Louis to opraví. To je vyloženě moje noční můra. Seš prostě na návštěvě u rodiny, kterou sotva znáš, a tvůj kámoš tě prostě před všechny hodí dolví klece a řekne, že něco umíš a že jim to předvedeš. A pak už prostě není cesty zpět. Všichni na tebe zírají a čekají, až to uděláš, a ty fakt hodně nechceš, protože víš, že to poděláš. Jako to mě stresuje, jenom když se na to koukám. Prostě si představ, že seš na návštěvě u nějaký cizí rodiny a tvůj kámoš je prostě najednou jako jo, a on taky umí udělat backflip úplně bez předvedím to. A ty prostě neumíš. Ty neumíš udělat backflip. Mimochodem, pamatujete si na ty zpívající žáby? Pan Buřinkáč si totiž uvědomí, že může použít svůj miniklobouček, aby pana žabáka ovládnul. Problém ale je, že žabák tak trochu nedokáže Louise prostě popadnout a odnést, protože je jaksi žabák a má trochu moc malý ručičky. To ale vnukne Buřinkáčovi trochu zajímavější nápad. Zpátky k panu opraváři. Ten se pokusí fixnout dávkovač džemu a burákového másla, ale podělá se to a trochu to vybouchne. Ale všichni mají radost, protože neúspěch je prostě super. Každá věc, která se pokazí, přibližuje člověka k úspěchu. No jim to skvělý. Klobouk mimochodem už má plán, jak Louise dostat, kdyby ale nedošlo k malému problému. Buřinkáče zpátky a teď má dinosaura. Tyrannosaurus Louise chytí, ale ostatní přispěchají na pomoc a začnou s T-Rexem bojovat, což je pro ně popravdě docela problém. Člověk by nečekal, jak moc to panu dinosaurovi půjde, ale pak dojde k problému, kdy Louise zaběhne do rohu a T-Rex, stejně jako žabák, oznámí Buřinkáčovi, že ho znova nedokáže chytnout, protože má moc malý ručičky. A to je popravdě asi nejlepší vtip z celého filmu. Louise ale nakonec přiběhne do akce, zachrání kluka z budoucnosti a ten použije malé dělo, aby klobouček z T-Rexe srazil a je vyhráno. Velký klobouček je trochu naštvaný a všichni jsou v pohodě, což je naprosto super a všichni mají Louise tak moc rádi, že by ho chtěli u sebe mít ještě nějakou tu chvilku. Třeba na tak dlouhou chvilku, že by ho chtěli adoptovat, což zní super. Pak ale kluk z budoucnosti srazí Louisovi čepici a rodině dojde mírný problém. Louis je z minulosti. To tak trochu pokazí zábavu a taky kluk z budoucnosti řekne, že tak trochu kecel a za mámou ho nikdy vzít nechtěl. Jo, můžem dostat F do komentářů, jako vždycky, taková klasika. A tak se Louis naštve a uteče. Tam ho ale najde velmi přátelský obličej. Týpek s buřinkou, který mu nabídne pomoc. Jednoduchá výměna. Louis opraví skener vzpomínek a týpek ho vezme za mamkou. Co by se tak mohlo stát? Louis je tak trochu idiot. Jako, Buřinkáčovi prostě opraví zařízení a ukáže mu, jak funguje. Ale ne, on ho podvedl. Ten zlej týpek, který se tě celou dobu snažil chytit a zabít všechny kolem, lhal? To je neuvěřitelný. Jako fakt? Wow, a já myslím, že ti vážně chce pomoct. Louis se ale zeptá na docela důležitou věc. Proč ho Buřinkáč nemá rád? A Buřinkáč mu to jednoduše vysvětlí. Louis je táta toho kluka z budoucnosti, tudíž i ten obří vynálezce. A Buřinkáč je Kuba. Kvůli Louisovi usnul, dostal potom nakládačku a celý jeho život se zhroutil a postupně se rozhodl pomstít. K tomu mu pomohl i fajne klobouk, který sám Louis vynalezl. Klobouček pomocníček se tak trochu vymknul kontrole a získal vlastní vědomí a touhu po svobodě. Louis se kloboučka rozhodl vypnout, ale ten zůstal nevypnutý a solidně naštvaný. A tak přišel čas na pomstu. Kuba budoucí ukradl časolet, tím se vrátil zpátky do minulosti, aby mohl zničit všechno, co Louis vybudoval, a je to prostě geniální. A většinu z toho vymyslel teda ten klobouk, ne Kuba. Louis potom řekne, že si za svoji budoucnost ale Kuba může sám. A tady prostě nesouhlasím, brácho. Fakt ne. Jako jo, měl se prostě posunout dál, zapomenout na ten pokažený zápas a pokračovat v životě, fair, ale uvědomuješ si takovou tu důležitou část, že za to můžeš ty? Tady se Louise nedá ani trochu zastávat, protože on je celý ten problém. Ten doslova teror v Kubově životě, který ho konstantně štval a nenechal ho ani normálně vyspat. Prostě mu jednoduše zkazil život a pak mu prostě řekne, že si za to může sám. Bráško, jdi prostě dál, jako, come on, to je prostě vyloženě chladnokrevný. No, je na čase ten plán zrealizovat. Problém ale je, že Louis zdrhne a tam na něj čeká kluk z budoucnosti a pan robot, který je hezky nese domů, teda do té části, než ho zabijou. Toho robota. Je mrtvej, ende, dead. Plán ale pokračuje dál i bez Louise. A tak je teď Louis jediná možnost, jak budoucnost zachránit.
Teda, nebo, ok, fajn, kluk z budoucnosti tam prohodí jednu fajné hlášku, když se ho Louis zeptá, jestli nemůžou zavolat na pomoc jeho tátu. A kluk řekne, ty jsi můj táta, ty to dokážeš, bla, bla, bla. Louis má pointu, proč už o tom dávno neví Louis z budoucnosti? Já vím, že nechceš dostat naplácáno za to, že jsi to podělal, ale tohle není rozbitá váza. Tady doslova jde o zničení tvojí reality. Všichni, který máš rád, zmizej navždy a ty taky. Prostě zavolej tátu, řekni mu, že jsi to pokazil. Jsem si prostě téměř jistý, že pan Louis budoucí s Louisem minulým by v pohodě dokázali týpka s buřenkou zastavit v prvních pár vteřinách. Ale ne, říct mu to nemůže, protože by mi ublížil. Děláš si srandu? Snad to stálo za to, Borče, protože se budoucnost začíná mazat a předělávat. Buřinkáč ukázal fajné vynález, dostal penízky a udělal kloboučky pomocníčky. Ty pak ovládli lidstvo a Kuby se zbavili. Skvělý. Louis má ale jednu poslední naději opravit stroj času. Nějak, i když už by dávno technicky vzato neměl existovat. I když možná je prostě ten stroj imunní vůči změnám v čase, což by dávalo smysl, protože to je stroj času. Kdo ví. A tahle budoucnost vypadá brutálně cool. Mísící se žlutá se zelenou v tomhle industriálním prostředí dává super dystopický pocit, kterýho bych možná chtěl víc. Proč je prostě tak málo hororových animáků? Louis teda ale dokázal opravit stroj času, vrátil se do minulosti, do momentu, kdy Kuba podepisuje smlouvu, aby mu mohl ukázat budoucnost, která se pomalu mění zpátky. Což vypadá brutálně cool a Kubovi tak dojde, co mohl způsobit. Louis se mimochodem zbaví klobouku jednoduše tím, že řekne, že ho nikdy nevynalezne, ale na druhou stranu neměl ten klobouk zmizet v podstatě okamžitě, jakmile se dozvěděl, že ho vynalezl on. Protože by ho jednoduše očividně nevynaleznul, protože věděl, co se stalo, takže měl možná zmizet už rovnou předtím, ale to je asi jedno. Kuba si uvědomí, co mohl způsobit a konečně se rozhodne posunout se svým životem dál a tím končí jeho část, která se ale stejně ještě změní. A tady je dospělý Louis. Louis v budoucnosti ukáže minulému Louisovi spoustu fajné věcí a tím možná trochu změní budoucnost, protože mu ukáže vynálezy, který ještě nevynalezl. Ale hádám, že nemůžu řešit problémy s časem. Nebo jako můžu, ale nebudu. Louis se vrací zpátky do minulosti, ale ještě před výstavou přichází jeden malý extra moment, kdy se Louis jde podívat na svoji mamku. Trochu riskantní, bráško. Už to podělal jednou. Tohle zase může vymazat celou budoucnost, ale dobrý, ne, v pohodě, ukaž mu jeho mámu. Třeba neumřeš tentokrát. Vtipný ale je, že Louis si to na poslední chvíli rozmyslí a svojí mámu nechá být. Ale ještě uklouzne na schodech a uteče. A to je ten samý zvuk, který je slyšet na začátku filmu. Není to super. Takže zpátky na výstavu, ať máme tu budoucnost v bezpečí. Ještě jedna odbočka. Louis přijde na zápas baseballu, kde probudí Kubu a ten tak chytí míček. To je vyřešeno. Stroj je opraven a je čas ho vyzkoušet na nevinné dobrovolnici, které to určitě neutrhne hlavou. A překvapivě ne. A tady teprve dojde na tu zábavu, kde Louis potká všechny své budoucí členy rodiny. Paní doktorka, která byla testovací subjekt, ho adoptuje a budoucnost se začíná rýsovat. Kámo, jako já jsem slabý, tohle není ani tak moc dojemný a stejně je to prostě tak hezký konec. Jako ovlivňuje mě nostalgie určitě. Prostě bych asi lhal sám sobě a i vám, kdybych řekl, že tohle je perfektní film bez chyb, protože není. Ale všechno to dokážu přehlídnout, protože to je pořád zajímavý a dost jiný film oproti ostatním animákům, co se stylu i tématiky týče. Prostě se na to podívejte a nekecejte. Díky mimochodem všem svým členům, díky, že mě dále podporujete a hezky se podívejte na další chvilku. Třeba na tuhle.